Dobrý den, tak já se jmenuji Petr Štefan, jsem ve Lvově ve skladu materiálu, kam právě dorazil i pátý kamion, takže všech pět kamionů vypravených z České republiky v neděli už je tady, všechna humanitární pomoc. Co můžete vidět za mnou, třeba teď se tady třídí plenky pro děti, hygienické pomůcky, ale dorazily i karimatky, spacáky, trvanlivé jídlo. A odsud se potom bude to lvivská oblastní administrativa distribuovat dál lidem podle potřeb.